pokoj a dobro. Teď jsem čet písmu svatým o tom Mojžíšovi, jak sestupoval z té hory Sinaj, jak mu zářila ta tvář, jak měl v rukou ty desky, desatera, že jo, jak říkal lidu, co mu Hospodin řek. A jak oni nevěděli, co s tím, jak se ho trochu báli, protože viděli, jak září a on to nevěděl, že září. Tak k tomu mě napadla taková vlastně jako podobenství, přirovnání, že vlastně my všichni jsme povoláni jako ten Mojžíš. Mimochodem, on byl ten prorok a my jsme taky máme účast na prorockým poslání církve, že my taky každý máme mít tu horu Sinaj. My každý máme taky vystoupat na tu horu, kde se máme setkávat s Hospodinem, nechat se jakoby ozářit, nazářit Bohem, pak jako sestupovat z té samoty, z té modlitby, z toho vnitřního života do toho světa a nějak nám má zářit, vy jste světlo světa, že? Máme zářit, ta tvář naše má vyzařovat Boha, jak Bůh osvítil, to jsem teďka jaký zase někde už o tom mluvil, že Bůh zazářil v našem srdci, aby osvítil lidi. Jo, v našem srdci zazářil, aby osvítil lidi. Vlastně to je ono, že jako my se setkáme na té hoře Sinaj s Hospodinem, modlitba, vnitřní život, duchovní život. Něco to způsobí v nás a my pak jdeme jako sestoupíme z té hory do toho světa a najednou jako ty lidi se setkávají s náma a jsme takový, něco je tam jinak, divně. A oni nevědí, co s tím, tam bylo, že se ho báli oslovit, že nevěděli, jako co to je. No tak já si myslím taky, že když budeme opravdu vnitřní lidé, když budeme vnitřní jako duchovně svěží, tak ono, jak pan Ježíš říká, kdybyste byli ze světa, tak by vás svět přijal jako svý vlastně, ale protože nejste ze světa, tak oni vás odmítnou. Prostě jako nevědí, co s tím, je to pro nějaký divný, neznámý, cizí, bojí se toho a radši se vůči tomu vymezují. Takže každý křesťan, podle mě, který je vnitřním člověkem, tak vlastně by asi tohle někdy v životě asi pocítil, že vlastně to okolí tak jako neví úplně přesně, co s tou jeho duchovností, že to oni nemají a neznají. Vlastně to přítomnost Ducha Svatého, na kterého ty různé věci v nás pak reagují. No a potom měl ty desky, ty dvě desky, a ty desky jsou desatero, ten základ, prostě nezabiješ, nepokradeš, prostě budeš slušnej, prostě základ. Jo? Dneska právě tenhle úplný základ je tak strašně postižený a přeznačkovaný, že už nevíte, co je co. Takže dneska jako nezabiješ, znamená, ty jsi nějaký divnej, nepřiješ tady mamince, že proč by se nemohla zabít svý vlastní dítě, že jo, to je její tělo přece, to je její svoboda. A najednou už vidíte, že už ani to nezabiješ, není jasný, jestli zabiješ nebo nezabiješ. Jo? A takhle bychom mohli dál a dál. Takže dnešní svět je hodně nemocný tím, že ztrácí ten základ, to desatero, ten úplně mravní zákon v nás, že to je tak rozvařený všechno, že možná jako ty lidi u toho Mojžíše potřebovali slyšet jako ten základ. Tak tohle já si říkám, že my máme být Mojžíšové dnešní doby. Máme mít tu horu Sinaj, kde chodíme čerpat, inspirovat se, nechat se ozařovat Bohem. A následně máme teda nehlásat sebe, ale Krista. Nehlásat svý nápady, svý recepty si na život, ale tu prostotu evangelní zvěstí. Prostě takhle to je, tohle je život, takhle to Bůh říká. A já jenom tak se snažím žít a tobě to nabízím, já ti to neotloukám o hlavu, nevnucuju, já jenom ti to nabízím. A sám se tak snažím žít. A to je moje věc. A jestli chceš, přidej se. Takže být svědkem tak s těma desa, takže ten Mojžíš, jak drží ty desky, tak my máme taky do světa a mít jakoby symbolicky ty desky toho základu evangelní života a tak. A potom poslední ještě, co mě tam napadá, ta podobnost je, on měl tu roušku, si dával, protože aby jako teda to, a já mám pocit, že dneska je všechno takový jako vytelený, takový image, všechno je to tak jako navenek, hnedka, jak se to vidí, jak se to prezentuje, jak se to jako to, a naopak dějiny křesťanství a mystiky poukazují na úplný opak. Že svatý František, když nějaký mystický staví zážitky, jak on to skrýval. Bylo to něco příliš důvěrného a intimního, co on prožíval s Bohem a měl takový jakoby posvátný stud a jako to se moc nezdílel. A jestli to někde sdílel, tak v nějakým jako zase bezpečným prostoru, třeba svým bratří nebo tak. A tohle já bych taky chtěl potrhnout, že ten dnešní svět, který jakoby nezná tajemství a nezná respekt a úctu a všechno takový vytelený, tak vlastně nemá cit pro tuhle intimitu
všimněte si, že i v těch intimních věcech, jako mezi mužem a ženou, taky dneska není žádná intimita, dneska je to všechno strašně jako navenek. Tak tohle bych chtěl ještě říct, že ta rouška by mohla být takovým symbolem, hele, ty máš nějaký tajemství srdce s Bohem, takovou jako vnitřní důvěrnost, a to není pro všechny, neházejte perly sviním, oni vám to pak seberou, rozdupou, vy z toho nic nemáte, oni z toho nic nemají, jo? Takže těhle z těch několik jako bodů z toho starozákonního čtení mě také napadá jako aktualizace pro dnešní dobu. Takže opakuju, každý křesťan si myslím, že jako ten prorok vlastně skrze křest by měl mít horu Sinaj, chodit nahoru, tam se nechat ozařovat. Potom by měl přicházet z hory a do toho světa a vnášet tam to Boží. Ne svý, ale Boží. Měl by tam přinášet ten Boží zákon a nevnucovat, ale prostě přinášet to sám ho žít. Potom ta rouška, jakási intimita, důvěrnost, skrytost. Pán Ježíš taky mluví o skrytosti, že ti jdou do komůrky, zavři se a Bůh, který vidí to, co je skryté, ti odplatí. Nemusíme všude dávat reklamu, my jsme se pomodlili, my jsme dali dár, my jsme hodní. Ne, nemusíme. To jako v Božím království je to trošku jinak. No tam dokonce už vzal svou odměnu, že? Tak my nechcem o tu odměnu přijít. No a už jsem zapomněl, že je to poslední. Nevadí, tak zkuste si to někde najít, toho Mojžíše, zkuste si to přečíst a hlavně zkuste si tak na sebe to oblíct. Jestli já jsem člověkem, který má horu Sinaj, jestli jsem člověkem, který přináší lidem světu kolem sebe to Boží, ten základ, jestli já jsem ochoten být, jako nechat se natolik změnit při blízkostí Boha, že budu jiný. Že to unesu, že nebudu chtít jako všichni ostatní být stejný, hlavně mě všichni mějte rádi. Ne, prostě já jsem jiný, můžu být jiný. Proč by nemohl křesťan být jiný než ten selek? Aspoň tak o tom mluví Pán Ježíš, že jsme jiný. Máme být jiný, ne to dělat záměrně, schválně si na to hrát, ale prostě nechat se Bohem změnit tak, že potom už nepřizpůsobujte se tomuto světu. A poslední, a už nevím, co to bylo, nevadí. Přeju vám krásný rozjímání o Mojžíšovi a oblečme se nejenom v Mojžíši, ale hlavně v Krista. S Pánem Bohem.